dostal jsem zprávu od hlavního poroce, že rozdíl mezi prvním a druhým 20 místem je jediný bod. Velmi těsné to bylo. Pojďme tedy na výsledky. Na šestém místě sedmnáct, Andreas Bauer z Rakouska. Top 3. Na třetím místě se umístil se startovním číslem 13, italský závodník Luca Silvestrini. Na druhém místě se umístil se startovním číslem 12, Florian. Vítězem kategorie na Vamen 2 do 179 cm se stává se startovním číslem 15 Václav Češka. Děkuji, dámy a pánové, vítězové do 179 tisíc.